Tento jedinečný projekt přináší studentům možnost seznámit se s procesem výroby automobilů a aktivně se zapojit do sestavování vozidla. Slavnostního aktu se zúčastnili významní hosté, mezi kterými nechyběli hejtman Moravskoslezského kraje Ivo Vondrák. Jsme kraj průmyslový, když ten průmysl se ve své podstatě bude asi měnit, protože víme, že i automobilový průmysl bude celou řadu změn, které bude třeba brzké době implementovat, a o to více ty výzvy z hlediska výuky potřebujeme. Takže ano, budeme a podporujeme. A jestli můžu říct ještě jednu věc, víte, já jsem před 22 lety byl ve svaté Agátě na návštěvě, já nevím, jestli víte, co se tam vyrábí, ve svaté Agátě v Itálii, Lamborghini. A ono tam bylo podobně. Akorát tam nestála velká žlutá Tatra, ale takové nízké žluté Lambo. Ale víte, co je na tom důležité, že oba dva ty produkty jsou špičkové. A je pravda, že sice na první pohled máte pocit, že to Lambo je něco, co teda je skutečně výjimečné, no ale zkuste vzít na takový ten polygon, který jsme tady viděli. Takže já si myslím, že Tatra je takové to Lamborghini Moravskoslezského kraje. Si vám to nebude vadit, co tak řeknu. A já jsem rád, že vy mladí lidé máte možnost kluci si na to šáhnout a stát se profesionály. Dalšími hosty byl také náměstek pro oblast školství Moravskoslezského kraje Stanislav Folvarčný. Dále se připojili zástupci automobilky Tatra Trucks, mezi kterými byly personální ředitelka Natálie Linhartová, ředitel poprodejních služeb Kamil Žabenský, předseda dozorčí rady Pavel Lazar a garantka projektu Jana Mohylová. Za město Kopřivnice byli přítomní starosta města Adam Hanus a místostarosta David Monsport. Chtěl jsem vám poděkovat panu řediteli, protože pod jeho vedením a pod vedením na jeho týmu opět cítíme, že naše střední škola se dostává tam, kde byla před několika lety. Cítíme jistou stagnaci, která tady v těch několika posledních let byla, ale dnes projektem Tatra do škol, otevřením nového oboru, dneska pro vás, pane řediteli, mám podepsané potvrzení a souhlas města Kopřivnice, bychom žádali o další obor, zaměřit na sportovní liceum. A škola roste, lidé se začínají hlásit, naplní se, víceméně i když jsem se díval, kolik lidí budeme oceňovat, na co maturitní sečení, tak taky ty počty zůstají a to je dobře. Takže si myslím, že i tohle je už teď hmatatelný výsledek vaší práce, vaší činnosti a spolupráci, jak jste říkal tady, možná kdo to byl, ale Tatra rovná se Kopřivnice, Kopřivnice rovná se Tatra, tak tím se řídíme i na městě, i na spolupráci s Tatrou a myslím si, že ta spolupráce má určitě perspektivu. Takže vám taky, panové, gratuluji. Paní Hartová prosila, aby Tatra byla bezpečně smontována, tak já když mi vypadám, tak jsem docela posera a nějaké kolotoče ve štáberku na pouti mě nelákali, pro mě byl vrchol jízda Tatrou na poligonu. Ale já teda vyzývám paní Hartovou v první jízdě do Doufám, že ho tak přijme. Tým, který se bude v následujících měsících podílet na sestavování automobilu, tvoří 11 žáků a studentů školy, kteří již prošli školení v automobilce Tatra Trucks. Jsou připraveni pod odborným vedením dokončit sestavování vozidla. Během procesu budou mít studenti pedagogickou podporu mistra odborného výcviku Miroslava Havla a ředitele školy Jiřího Pišteckého. Tam bude spousta úprav pro autoškolu, počínaje teda povinným druhým ovládáním, bude dosazený nadstandardně kamerový systém, bude tam dosazený systém, který by indikoval vyučujícímu vybavení ovládacích prvků žákem. Přítomní hosté vyjádřili plnou podporu tomuto unikátnímu projektu a popřáli týmu mnoho úspěchů při kompletaci vozidla, které bude sloužit primárně pro autoškolu. Projekt Tatra do škol je skvělou příležitostí pro studenty zapojit se do praktického vzdělávání a získat cenné zkušenosti v oblasti automobilového průmyslu. Zájemci, kteří by chtěli sledovat postup montáže, mohou navštívit webové stránky školy nebo se podívat na sociální sítě, kde budou průběžně zveřejňovány fotografie a videa z prací. Tímto způsobem bude mít veřejnost možnost sledovat pokrok týmu a být součástí tohoto inspirativního projektu.